OK lidi, tohoto intro bude mega rychlý, protože mám jenom 30 sekund na to, abych vám vysvětlil, o co tady vlastně jde. Vidíte lidi ve hře, která se jmenuje Two Minute Town, a v této hře jde o to, že v podstatě každý 2 minuty získáme novou práci. No a v podstatě budeme vydělávat prostě peníze, které potom budeme moci investovat do našeho baráku, který si budeme moci upgradeovat. No a bude to celkem docela dost zajímavý. Ale ještě mi zbývají 2 sekundy a teďko získám úplně totálně novou práci. Schválně co získám. Ježiš, ale už se to tady dává prej, že je úterý. Ano, máme práci. A počkej, vy musíte mít vyšší levely, abyste teda měli další nějaký jiný práce. Jsem landscaper, OK, accept, beru. A máme teda práci, dáme si to teda na easy a získáme za to $80. Co mým úkolem je, tak momentální chvíli teda máme prej sekat trávu, takže jdem se to vrhnout. Takže lidi, pokud se vám bude videjko líbit, tak budu extrémně moc rád, když hodíte like, protože ty krásy, ta hra je extrémně zajímavá a já bych se chtěl podívat normálně i na nějaký další jiný věci, co tady právě můžeme všechno dělat, takže pokud byste chtěli, můžeme dát další pokračování, bylo by to skvělý. Samozřejmě se když tak podívejte i na můj Instagram, který máte když tak tady teďko pode mnou, bylo by to extrémně skvělý, kdybyste se na to když tak mrkli. A jo, taky bych byl rád, kdybyste se mrkli samozřejmě na můj merch, který máte v popisku videjka. Nicméně já si jdu samozřejmě dodat tady hezký benzín, jdeme sekat ještě dál tu trávu a jo, lidi, máme ještě na to minutu a 20 sekund, což je mega hustý, že v podstatě fakt se nám to takhle tady jako počítá, kolik teda ještě potřebujeme. No a já mám hotovo, complete their job, já jsem si teda dodělal svoji vlastní práci. A v podstatě tu chvíličku už si můžu dělat, co chci, ne? No, alespoň já si to teda jako myslím, že v tu chvíli teda jako si můžu dělat už jako co chci. Já si tady samozřejmě můžu sbírat nějaký peníze, které tady se prostě jen tak jako objevujou, takže si to beru, jasný. Hlavně doufám, že když jsme to v podstatě takhle jako celý zvládnuli, tak v podstatě získáme jako by nějaký peníze třeba jako navíc, jo, třeba jako tady jako nějaký to dávám já, ne, to nechci. A já tady naberu aspoň nějaký prachy, co jsou tady jako všude možně. By the way, můžu si koupit teda nějaký samozřejmě nějakýho toho psa, to je taky super, nějakýho mazlíčka, ale to je za $50 a to je první je teda kachnička, což je docela dost bizarní. Šmacej za zvuky, kámo, co to sakra bylo. Nemám nějakého týpka, se kterým můžu dokonce i jako interagovat. Ten týpek mi říká, že když udělám 100 těch angličáků, tak mi dá odměnu. Ne, teďko, kámo, ne, když tak příště. Ale už máme jenom 10 sekund, aby jsme teda samozřejmě dodělali ty naše práce, což já v tuto chvíli teda už mám úplně dávno vyřešení, že nemusím nic řešit. No a v podstatě nalevo, dokonce i uvidíte, že v podstatě v té práci máme zatím polovinu levelu, takže ano. Hele, máme $80, za 20 jsem dostal, no 20 jsem dostal jako bonus, že jsem to teda v podstatě dodělal hrozně rychle, což je skvělý. No a teďko v tuto chvíli teda budeme získávat asi nejspíš úplně nový práci, teda mě se teda odemkli, teda extrémní množství prací se mi odemklo. Mám takový dojem, že se mi odemklo úplně jako úplně kompletně všechno, co tady může být. Ne, ještě máme tady level 3 a level 4 a 5, jo, ok. Miner, dobře, jdeme minovat, dáme si to na medium, máme teda, cože, 200 za to dostanu. Než tak to bude hodně zajímavý, počkej, takže já teda mám teda momentální chvíli teda minovat. OK, jdeme minovat lidi. Nevím, co mám všechno teda minovat, nebo spíš teda jako kolik toho mám teda jako namajnovat, ale mám podle mě namajnovat opět i všechny ty diamanty, podle mě, jo. Jako alespoň já si to teda jako myslím, takže jdem se o to instantně vrhnout, pojďme to tady kompletně všechno vymajnovat. Já mám takhle kompletně celou lokaci, jasně, jasný, tak tohle to bude docela ještě zajímavý, protože já teda si mám vymajnovat kompletně všechno, počkej, já můžu i takhle minovat rychle. Oh, tak to je nice. OK, mám dokonce i nějaký radar, takže pomocí radaru vidíme, kde přesně nějaký ty diamanty se nacházejí. No tak to je docela hodně dobrý. Hele, tady jsou diamanty nade mnou, takže pojď hezky to vykopej. Jo, tak to je mega nice, prostě, že máte každý 2 minuty úplně totálně jinou práci. Prostě koho by tohoto sakra napadlo vymyslet, jako mě to opravdu ne. Nevím, kolik těch diamantů by the way mám získat. 18. Já to už tam teďko vidím, jestli tam v dálce je teda nějaký další diamant, jestli tamhle. Kolik těch diamantů tady ještě teda bude? Někde tady by měly být ještě. Já jsem tak něco tady jako viděl. Počkej, proč ten jo, tamhle, vidíte to? Je tam zatím. Jo, vidím ho tam. No, já to vidím teda samozřejmě ještě jednoduše, takže já si teda nejspíš teďko v tuto chvíli teda jako vylezu ven, protože teďko tady teda vůbec jako nevím, kam mám teda jako dál jít, takže ať se teda dostanu ven a najdem teda nějakou cestu dál. Skej jsem venku, takže počkej, hej, počkej, jaký diamant ještě mám tady, takže jeden diamant, jasně, tam je nahoře taky další, tam ten nedošáhnu, to je škoda. Z druhé strany mám tady další diamant, tam je nahoře teda taky ještě dva, kam to stíhám, to musím stihnout, počkej, nejsou nějaký diamanty tady v nejbližším místě, možná tady, hej, počkej, beru diamant tady někde, tady by měl být, pojď sem, rychle, diamant, skvělý, mám to hotový, ale vlastně já furt neustále můžu pokračovat dál, jak na to koukám, takže to bych možná mohl zkusit. Tady jsem třeba nějaký další diamant, ale asi za to už nic jako nedostanu. Možná maximálně nějaký jako bonusový cash, že jsem toho vykopal víc, ne? Ale šup, tady mám ještě jeden diamant. Pojďme to vyzkoušet schválně. Ještě sekundu, mám to, mám další diamant, skvělý. Tak teď jsem mega zvědavej, kolik dostaneme teda peněz. Mám 200 a dost extra or. Za extra or vždycky dostanete $10 navíc. No, tak to je docela dobrý. Já jsem teda možná měl ještě kopat dál, ale nevadí. Proč jsem zakrádá, hej? Super, jako zatím to vypadá velmi
velmi zajímavá ta minihra, protože teď máme čtvrtek, budeme mít zase další práci. Takže pojďme se na tom kouknout. Rock Climber! Počkej, takže mi chce říct, že já v tuto chvíli teda budu muset vylézt tady na nějakou horu a když vylezu nahoru, tak jsem vyhrál? Jako takhle to mám chápat? Tohle je mega zajímavý, kámo, opravdu, že jediný cíl je prostě vylézt nahoru tady po té hoře. Ježíš má, kámo, tak to bude obíčko. To je obíčko, kámo. To bude těžký jak hovado. Jak to mám dát? Počkej, dělej, spavni se. Kámo, toho to nedám. Toto prostě nemůžu dát. Jak to mám, kámo, dát? To si dělá z mě fakt legraci, ne? OK, počkej, pojď nahoru, kurňa. Že vypadni ty, prosím tě, to není pro tebe práce. Ty máš svoji vlastní práci, tak co teď děláš? No jakože myslím, že s touhletou prací jsem teda jako trošku to jako přecenil, že jsem si měl dát asi nejspíš tu easy, protože tohoto, kámo. Počkej, už jsem byl vejš. A to jako kámo, to jsem zatím jako opravdu jako fakt jako jenom na začátku, jo. A to jako fakt bych jako nechtěl vidět, jako co by bylo dál, ale ne, už jsem to skoro byl. No jakože ta práce pro mě opravdu jako nebude, jako pracovat prostě jako rock climber opravdu jako ne, kámo. A vtipný je, že když se dostanete vejš, kámo, tak prostě jenom má na fera tam jakože je zvuk, jak kdyby tam byl vítr. To je mega hustý. Ale pro mě to stejně nebude. Kámo, 48 sekund. To nedávám prostě, ježišmarja. Podělaný parkour, fakt že jo. Jsem to měl asi nejspíš odmítnout, ty krásy. No, skvělý, Kukýsek už dodělal prostě práci, ale já furt nic, že jo. No jo, 30 sekund, už mi to tady hlásí. Hele, jsem nahoru. Ha? Takhle? Dobrý, jsem vejš, počkej, podpozítej ty peníze, už tady máme vítr, prostě jak zimě legraci, ne, mě to odfouklo, už jsem tam byl. O, tak já nevím, já to asi kašlu, to nemá smysl lidi, ježišmá, co to je tohleto za práci. Takže jo, nedostal jsem žádný peníze, za to, úžasný, nedodělal jsem to, takže prostě budu na suchu, skvělý. Takže jednoduše, můžu si upgradeovat nějak teda ten můj barák, nebo něco takového, ale dostal jsem aspoň 20 dolarů, aspoň něco. Co v jim baráku, mám tady nějaký shop, můžeme si tady samozřejmě přidávat další podlaží, máme tady nějaký stoly, police, všechno možný. OK, proč ne? Dáme si tady třeba takovouhle. Počkej, jo, třeba tady. Oh, takhle. OK, další práce, pozor. Co to tentokrát bude? Zase se miner? To já dám decline, kámo. Já nechci být miner. Chci si radši upravit své místo. A co tak najednou je taková prostě zima, to je taky divný, jo, bože, se každý den mění i počasí, což je zajímavý. No nicméně, co jsme to tady měli s teda s tou mojí televizí, já jsem chtěl si tady dát televizi, můžu si jenom otočit, já si dám asi nejspíš takhle tady někam, abych ji tady teda jako měl takhle. Můžu si dát někde ještě gauč třeba, můžu tady někde koupit, tady mám sofa, pěkně hele, takže hezky to otoč, ano, nádhera a gaučík dám hezky k tomu a bude to pohodička. Takže si jako tady můžu sednout a čumět na televizi, můžu si ji zapnout. Já ji můžu i zapnout, to si děláš ze mě legraci. OK, pojďme tam dát nějaký jiný nomád takhle. Pořady? Kámo, co to je za pořady, kurňa? To si tam nechám, to je pěkný. My jsme teda zítra a v neděli, prej teda budou velký horka, ale prej nebude žádná práce, což to je jednu stranu docela dobrý. Pojďme, můžu skoupit nějaký auto za 500 nebo za 400, jasně. Každým levelem máte teda možnost si koupit nějaký jinačí auto nebo jinačí nějaký jako vozidlo, což je super. Ale jako hra vypadá fakt jako suprově. Mně se to mega líbí v tom stylu, že opravdu tady máte každý den v podstatě jako by něco jiného, což je fakt mega super. Jenom teda pokud se vám to nepodaří, tak se pak úplně totálně vřiti, no. V tuto chvíli teda čekám momentáčku teda na další den, měl by to být už tečko, ano, měli bychom tady mít pořádný horka, takže jsem, OK, event time basketball. Počkej, cože? Takže my v tuto chvíli, když máme teda víkend, tak momentálně budeme mít nějaký eventy, že budeme teda hrát asi nejspíš teda jako basket. Počkej, basket je tady dole, tak jo, počkej, ona co sem portlo. My máme teda basketácký míč a my máme teda jediný úkol asi se nejspíš jako trefit tam do toho, jako koše. A máte prostě dát jako co nejvíc bodů, jo. Počkej, víš, což můžu to takhle ochcávat takhle ze spoda. To by celkem mohlo fungovat, ne? Tak prej, že ne, no, tak nemám žádný bod, kurňa. OK, tak pojďme to dát tady odsuť. A ne, furt jsem se netrefil. Do hajzlu, co to je? Ale konečně mám bod, pěkně. 3 bodíky jsem si dal, jsem první zatím. Já to budu dát takhle fakt jakože z dálky a musíte se prostě trefovat jakože hodně s velkou rychlostí, protože ono ta hra v podstatě, jak to říct, musíte tam prostě vyvinout tu sílu, no, nějak na to, jak to říct, no. Ale další 3 body, jsem stále první, takže paráda. A vlastně v tuto chvíli teda to je právě jakoby na ty 2 minuty zase, jo. Prostě máme 2 minuty tady jakhle hrát basket, jako to je prostě paráda. No a v tuto chvíli teda máme mu dát teda 9 bodů, to je taky jako parádička, já jsem spokojený, hop. Je tam, ne, nejí tam, šup, hod to tam, no, ne, nejí tam bod, jak to, že není, kámo, měl tam ten teďko bejt bod, to si mi děláš legraci, ne? A další bod, kámo, nádhera, stále jsem první, stále jsem na prvním místě s bodama, nádhera, další bod, kámo, 15 bodů, easy peasy, no, má, divný, že jsem první furt,
nejde jenom prostě, že mě to takhle ochcává ta hra, že jo, kámo, jsi první, pohoda. 18 bodů, easy, kámo, 17 sekund, to už nikdo nezvládne, ne? Tak pojď, ještě dalších 21 bodů mám, pěkně, jsem spokojený, ještě tam něco bude nebo ne? Jo, 24 bodů a první jedna sekunda je to hotovo, kámo. Takže jo, já jsem první, získám nějaký ty penízky navíc. Nedostal jsem nic, počkej, co je teďko tady, už máme teda další den. A co to je? Otevřela se nějaká pizzerka. Free XP, že tam prej nabízej, tak pojďme se tam schválně mrknout, to jsem mega zvědavej. Kde máte ty free XPčka? Jak si dovnitř, tady máme interakt, jasně, to nic, open, jasně, dobrý, dobrý, vykecej se, dobře. No, máme ji teda dovnitř a koukám, že teda jako když vlezete dovnitř, tak tady můžete právě sbírat jako free XP. A to se bude mega hodit, ty krásu, protože podle mě čím víc jich seberete, tak jakoby tím víc prostě se vyexpíte, nebo koukám, že oni se asi nerespavnují, což je celkem škoda. Takže máte prostě dvě minuty na to sebrat kompletně všechny tyhle ty XP a potom prostě vypadněte, jednoduše no. Ale paráda hlavně je, že tady v podstatě máte nějakou takovouhle možnost, jakoby aspoň se trošičku víc vyexpit, protože kdyby to tak nebylo, tak by to bylo docela dost na prd. Nicméně, mám nový job, který se jmenuje Godzilla, což je docela dobrý, v tom případě chápu to dobře, že budeme tady chtít ničit úplně kompletně všechno? Asi jo? Že se v podstatě staneme tou Godzillou? Počkej, já jsem mu sebral auto. Oho, nice, máme Lambo. Nevím, někomu jsem ukradl auto, je mi to úplně kompletně jedno, ale my tady s Cookieskem jedeme na výlet. Aha, on mi to dál nepustí. On mi despavnul to auto a zároveň s tím mi despavnul nohy. Co to je tohleto? Proč mi despavnul nohy? No tak skvěle, že já budu bez nohou, protože no, taky Cookiesek je taky smutný, nemá nohy. Co to je? Tak či tak, máme tady teda ještě tohle týpka, který nám furt jako nabízel právě jako nějakou tu, nějaký to posilování. Tak pojďme schválně se s ním pokecat, právě jestli třeba budeme moci udělat právě nějaký to posil... Jaha, já mám takhle skákat. Takže když budu skákat jako na místě 100krát, tak prostě dostanu od něj bonus. Jo, okej. Zajímavý. No jo, kámo, a já mám teďko práci, ale furt neustále skáču na místě. Jsme, co teďko budeme mít? Jsme Demolisher, Demoman, ok, pojďme dát v Medium a já budu spokojený. Skvělé, co to bude? Pane, myslím, že všim, že furt neustále skáču na místě, takže easy, kámo, prostě pohodička. Tak teď se mega zvědavý, kámo, co se teda bude dít. Počkej, takže mám tady teda samozřejmě nějakou dělovou kouli, nebo prostě tady tu bombu, kterou tady teda můžu jako vždycky položit, nebo počkej, mám tady i oheň. S tím ohněm to tady teda můžu tak nějak zapálit, nebo jak to jako funguje, já vůbec nevím. Zničíš to? No dobrý, hele, zničil jsem něco, ještě 4 bloky prej zbývají, takže počkej, to tady položím, nice. A stane se něco, zatím to teda nevypadá na to, že, i když tady jo, něco se zničilo, hele. Tak, zničíš ještě tady tohleto, ale no to je daleko, do hajzlu. Hele, proč to nemůže prostě doma takhle tady zůstat na místě, no, takhle jsem to chtěl, přesně. By the way, ta minimise už bude hotová, takže easy, kámo, má jsem dostal nějaký bonus, nevím, co jsem dostal, ale jsem spokojený. Takže počkej, šup, hele, počkej, hoď to tady do toho rohu a on to neuteče. A tím pádem to zničíme a bude to hotový. Yes! Mám práci hotovou, jsem spokojený. Teď už nemusím skákat jako demon, aspoň díky bohu. A to počkej, toto je jako ta Godzilla. Asi nejspíš jo, co? To je ta práce za Godzilla. Ale jako neskusili jsme skoro ještě vůbec žádný jako ty práce, jo, což je docela dost takový na prd. Což jako si říkám, že už konečně by jako nějaká ta další jako práce být mohla, ale ono to taky záleží na tom, že v podstatě, jak to říct, no, ty dny neubíhají tak rychle, no, prostě. Máte dvě minuty, no. A já jsem si koupil kachničku, jo, takže budu mít teda kachničku jako peta, takže si hezky vezmeme peta. Mám takovouhle kachnu, která za mnou bude furt neustále chodit. No, ježiš, co to napsal? Jsem jediný, který nechápe pointu téhle hry. Vážně, Cookiesku. Získal jsem 250, nice, parádička. Teďko Cookieskovi jsem teďko tady teda vysvětloval, že každý dvě minuty má prostě jinou práci. No a on tam ještě něco napsal a tam vidím samý hashtag. Nicméně, co tady máme na další práci? Co? Bede Godzilla! Yes! Kámo, pojď! Já chci být Godzilla, můžeme teda ničit kompletně všechno? Já doufám. Pojďme se do toho vrnout, kámo. 3, 2, 1 a jdeme na to, kámo. Já jsem Godzilla! Easy! Musíme zničit kompletně celou mapu. Je docela zajímavý, že právě pro tu Godzilla se tady v podstatě jakoby takhle otevřeli, nebo objevily právě nějaký věci, který právě máme jakoby ničit. Já mám dokonce i oheň, který tady můžu chrlit. Počkej, ale já teďko chci zničit tady tohleto. Počkej, můžu chrlit ten oheň? Ukaž to. Fakt, že jo? Já, tak to je pecka, to je kámo pecka, že prostě můžete být takováhle Godzilla, můžu takhle vyskočit a ježiš, to je top. No a teda ne, že ne, tak Godzilla to máte docela těžký, bych spíš řekl teda, protože teda ne, že ne, ale vy máte teda jako zničit 150 věcí. Což je docela dost. Ale teda zároveň, když budete takhle chrlit ten oheň, tak jako by tím si to taky ulehčíte, jo. Já teda moc ten oheň teda furt jsem nechrlil, což bylo teda docela dost na prd. Když oni dokonce do mě útočej i nějaký stíhačky, no běžte do řitě.
co to je tohleto? Ale jako teda musím říct, že tohleta mise, ta věc se mi mega líbí, protože ty krása jako bejt jako Godzilla, to je skvělý, ale ještě 50. Ještě 50, po to zvládneš. Teda jako kdybych byl jen za tu Godzilla rychlejší, tak by to možná bylo lepší. No, ještě kámo, ještě 30. Pojď, to dáme. Hlavně nejlepší je ničit ty stromy, protože ty jsou jednoduchý jak sviň. A že když skočíte právě do nějakého toho stromu, takhle mezi ty stromy, bum, a máte další věci down, třeba ještě tady další stromy, hele, bum, super, 157, máme to hotový. Máme to hotový, ale ještě mám kousek a možná dostaneme ještě nějaký pořádný bonus. Šup, znič to. Všechno znič. Dělej, ještě máš 18 sekund, máš ještě šanci. 176, kámo, možná z toho dostaneme bonusový prachy, to bude dobrý. Čím víc toho zničíš, tak tím líp, že jo. Tak šup, dělej, znič to všechno, dej nějaký obří, dej mrakodrap, nebo co to je. 200 věcí jsem zničil, takže za mě velká paráda. Takže jo, kolik jsem dostal? 80 jenom? A jako žádný bonus? Tak to je pěkně na prd. Takže jsem Kukýskovi to teď nějak dovysvětloval a zároveň máme další den, kdy můžeme být hasičem. Pojďme bát teďko dělat hasičskou práci, kámo. Prostě parádička. Jdem se o toho vrhnout, jsem mega zvědavý, jak to dopadne. OK, takže počkej, já tady si teda musím dát teda nějaký žebřík. A já to vidím teda na to, že já si teda samozřejmě dojdu nahoru, ale teda máme teda koukám omezený počet vody, takže musíme si na to dávat velký pozor. Has to, kámo, has to. Dobrý, jdeme dál, počkej, pode mnou ještě oheň, dobrý, uhas to, skvělý. Počkej, já se můžu dostat nahoru i tady tím stylem, ježišma, dobrý žebřík, vůbec to takhle furt kývácí dolů. OK, takže musíme to teda dát jinak, já si ten žebřík musím dát teda tady a pak si, ne, ježišma, vylez nahoru. Kámo, toto je drama, tohoto je drama, ty žebříky prostě padají furt neustále dolů, což je pět dost na prd, ale dobře, lezu nahoru, pojď, hele, pojďme tudy, mám oheň tady ještě na té straně, jasně, ne. OK, tak můžu to uhasit aspoň takhle ze spoda. No, neuhasím, skvělý, takže zase jsem zpátky. Musíš se prostě dostat na druhou stranu, lol, tak sem, tak šup, hezky to uhas. A mám to, skvělý. Kolik těch pater, kámo, tady je, to si ze mě děláš legraci, ne? OK, počkej, dejte ten žebřík, skvělý, musíš se dostat vejš, úžasný, jsem tu. Tak, uhas to, dobrý, mám to. Tak, zase na druhou stranu, jo, počkej, dej tomu dáčko tady, tak, no, ještě to polož jinak. Tak, úžasný, vylez nahoru, počkej, zbyde mi voda, počkej, ani kvote, ještě tady dolevo se to rozjelo zase, VTF, kámo. Kámo, to nestíhám, 30 sekund, jako jak to mám sakra stihnout, ještě ty krásu tady důhazit barák. To jste si tady na mě vymysleli takovýhle kraviny, co to je tohleto? Jak to mám stihnout? Dobrý, dej tam ten žebřík, aspoň teda uhasím, co teda můžu, protože teda jako tohleto je fakt jako těžká práce, teda hasičem, bejt za dvě minuty, kámo, to prostě nestíháš. Nevím, jak to máš stihnout. Nebo je možný, že ty ohně, co jsou tady jako nahoře, že to jsou poslední, já nevím, ale prostě jsem to nestihnul, jsem dement. A máš jenom 20 dolarů, ježišmarja. No, prostě tohoto bylo jako docela dost poděl, teda ne, že ne. No, hele, já bych to viděl asi na to, že tady bychom to lidi dneska ukončili. Fakt jako musím říct, že docela dost zajímavá minihra je tohleto, protože fakt tady máte každý den prostě jinou práci. Skvěle, co dostaneme teďko. OK, jsem clown. No tak to je mega zajímavý, protože clownem byl před chvilkou právě ten Kukýsek, tak bych ještě zkusil clowna a pak to ukončím. Teď jsem mega zvědavý, kámo, co se teda bude dít. Mám teda jako klikat na balonky, mi chceš říct, a to je všechno a to je jako, kolik těch balonků jako mám tady jako prdnout? 75? Já si se měl legraci, jo, počkej, já nesmím zničit právě ty, nesmím zničit bomby, jenom prostě se nesmím dotknout bomb a bude to v cajku, dělej, kámo, pojď, nič to ve velkým, easy peasy, to je v pohodě, mám jich 40 už zničených, takže úplně, já si myslím, že úplně totálně jako na pohodu, ale teda když vlastně trefíte tu bombu, tak nevím, jak ani jako co se stane, jestli vám to teda ubere nějaký ten balonek, nebo jako jak, jo, tak to byla teda fakt jako mega jednoduchá práce, protože jsem teda udělal 75 balonků fakt jako během chviličky, takže, hele, počkej, pojďme to zkoušet tu bombu, jo, mám teďko 90, tak schválně, kolik mi ta jedna bomba odebere balónku, hele, bum, 92, tak teďko, no, tak asi takový dva balónky bych řekl, možná, já to kašlu, toto už je otravná minihra, ne, že ne, jo, takováhle blbost, ale dobře, pokud se vám video líbilo, dejte like, jak jsem říkal, a uvidíme se ještě někdy příště u nějakého dalšího jiného videjka, zase z něčeho jiného, protože toto je fakt prostě pecka, zatím, čus.